bang bang. Leto je tady, pojďme ho zahájit novým minor díla. Nebudu spoilerovat toho, co se bude v této epizodě dít. No a teď klasicky, podívej se, jestli máš u mě odběr a zvoneček. YouTube je poslední dobou rád maže, tak si to radši zkontroluj. Děkuju. A samozřejmě můj nejúžasnější merch najdeš na merch.cz, čepice, trička, náramky a mikiny a spoustu dalšího nalezneš pouze a pouze tam. Tak jo, pojďme se pustit do videa. Čau, já svítám našeho Minerovi, moc mě to mrzí, ale bohužel ten začátek Mineru nebude nejveselější. My jako Minecraft komunita víme, co se stalo, ale pro ostatní vysvětlím. Nedávno nás opustil člen serveru DreamSMP a jeden z přednějších Minecraft youtuberů Technoblade. Nevím, jak spousta z vás sleduje zahraniční scénu, ale natáčel s youtuberama jako například Dream, Skepy, Dominate a spoustu dalších. A jelikož já jsem velký fanoušek těch youtuberů, tak Technoblade mezi nimi také patřil a ta situace se mě dotkla stejně jako spoustu jeho fanoušků. Rozhodl, že jelikož ten ostrov na Mineru je můj, můžu si sem postavit cokoliv, co chci, tak jsem si řekl, že mu tedy předám taky nějakou menší úctu. Asi to bude to nejmenší, co pro něj budu moct udělat. Rakovina je neskutečný svinstvo, kvůli ní musí odcházet tak moc spoustu lidí, jako byl právě Techno. Každopádně chci říct jednu věc, a to Technoblade never dies. Tohle je za mě až moc málo pro to, co ten člověk pro mě udělal. Kolik času mi zabezpečil, proto tu jdu trošku upgradenout. Tak jsem tady asi po 2,5 hodinách. No a Techno, tohle je pro tebe. Každý, kdo se podívá teďka na den mapu, nebo když natočím jakýkoliv video z Mineru, tak vždycky se vzpomene na tebe. To jsem pro mě největší frér a největší bojovník s velkým srdcem. Moc krát děkuji za všechen čas, co jsem tvých videí mohl strávit. Byl jsi jednou z mojich prvních Minecraft PvP inspirací vůbec. Poslední věc, co teda ještě udělám, tak Technoblade never dies. A stejně jako Filzak to udělám i já, navždy. Tady už budeš. Mluvám se všem, co už o tom asi nechtějí slyšet. Nevím, kdy tohle video vyjde, ale pro mě je to dost fresh. Řekl jsem, že zrovna Miner je ta série u mě, kde bych tomu chtěl já taky něco říct. Jako fanoušek celý DreamSMP, včetně Techna, tak jsem to sem musel dát. Díky moc všem, co to dokoukali sem a my jdeme pokračovat ve videu. No tak jo, omlouvám se strašně za ten depresivní začátek, ale musel jsem to prostě říct, měl jsem to na srdci a bez toho bych tohoto video nemohl vydat. Nebyl bych sám se sebou spokojený. Věřím, že to chápete. A my se jdem po dlouhý době vrhnout na novinky. Jedno z novinek je Technoblade, které nám lítá na ostrově. I když jsem vám to ukazoval teďka, tak na týden mapy náš ostrov vypadá momentálně takhle. Začínám s tím být čím víc spokojený, ale stále tady platí. Napište do komentářů, co chcete, abych postavil, protože já chci mít nejvíc geek ostrov na Mineru. Další z menších novinek je, že konečně naše pyramida je 100% pyramida. Úplně totálně zapomněl, jak se to jmenuje. To růžový myslím. Beacon. Je to zatím jenom jeden beacon na mém ostrově a samozřejmě chci jim co nejvíc. A co bych strašně chtěl, tak ty beacony si dát do duhové barvy, aby prostě dělali velkou duhu. To by bylo luxusní. Moje sbírka Minecraft Love se pomaličku jistě rozšiřuje. Máme dokonce Jirku krále, což je fakt rare. A pozor, mám Charge Creeper hlavu. A zeptáte, proč to sbírám, ale taky jste sbírali Pokémonové kartičky, ne? Jednou z dalších novinek jsou stáje, který jsem si tady postavil pro Melouna a pro mýho skeleton koně, který ještě nemá jméno. Samozřejmě i Mario dostal krásnou boudu, zasloužil si. Po té minulý boudě mám radost, že je v něčem dost lepší. A samozřejmě další zvířátko, tak musí tady mít nějaký svůj place. No a jedno z těch zvířátek je náš nový axolotl. Nebo axolotl, axolotca. Kdyby vás zajímalo, co je to za barvu? Tak je žlutej. Každopádně já ještě pro něj nemám domov, tak ho dáme do čestky. Já vím, je to týrání, ale má tam vodu, je v kýble. A jedna z dalších novinek, že náš tunel jsem dal do krystalický barvy. Nevím proč, přišlo mi to cool, ale furt nevím, co se mám postavit. Strašně chci využít potenciál tohodla, ale já vůbec nemám nápad. Co mě teď napadlo, pamatujete si, když na Cache minulý rok své členy na kanálu dával na Miner server. Co kdybych to udělal tady taky? To má potenciál, kámo, to má potenciál, tohle nápad. Dejte mi vidět do komentářů, jestli s tím souhlasíte nebo ne. Čiť, právě mi přijela pizza. A few moments later. Já jsem kus dementa. Já jsem právě kurýrovi popřál dobrou chuť. Já jsem dement. On mi řekl dobrou chuť a já mu řekl vám taky. To je jedno, pokračujeme. Nedru se nám spawn konečně ukázal v dobrém světle. Tohle je majestátní spawn. Vypadá to božsky a strašně se to hodí. No a samozřejmě Tron tady začal prodávat nový enchanty, protože Miner přešel na 1.19. Vy jste rádu chtěli stream, kde budeme proskoumovat Vardena, dejte mi vědět. Ještě jsem to nedělal a byla by to docela sranda. No a ten spawn se rozrůstá. Je to nádhera, že ty lidi furt tady pokračují. To jsem viděl, tak banka už pomaličku, ale jistě začíná dostávat ten svůj vzhled, který má mít. A je to skvělý. Já jsem mockrát omlouval, že ten miner díl je tak trošku kratší, ale ještě vás převedu na závody. Což byl event, který se konal před včerejškem včera, prostě nedávno na Mineru. Žijte si to. Bylo to skvělý.
Dnes nás čekají závody. Citron nedávno napsal na Discordu tuhle tu zprávu. Měli jsme si vzít nějaký potřebný věci, a to primárně diamanty. A já jsem mega zvědavý na jeho event. Wow! Tak tohle je brutální. Wow! Ježíš, tak na to se extrémně těším. Vezmu si svoji závodní čapku. What the fuck? Máš krásný oblek, takový kosmonautický. Já taky plánuju vyhrát. Tak co, jak se těšíte, kdo bude závodit? Já bych se chtěl strašně vyzkoušet. Je, to je dobře, já, tak ty jsi dostal na narosky i to autíčko, že jo? No to je pravda. No teď jo, ale když tak tam máš i vstup do ty VIP vzducholodě, takže neboj se tam zajít třeba i než závod začne. Je tohle to nahoře? Jo jo, ona to měla být vzducholoď, tak já to říkám ze zvyku, ale je to spíš taková kvadrokoptéra. Já vypadá dobře, super. Máš to strašně hezky jako připravený. To strašně překvapilo. Ne, jo, dohromady se to připravovalo třeba 2 týdny, si myslím, jako hodně času, ale zas na druhou stranu můžeme klidně tady dát víc závodů, může se upravovat ta trať. Že jo, možností je spousta. Já jsem právě zvědavý, jak to bude fungovat, že jsem tam viděl, že tam byly nějaký boostery a takovýhle věce. Čau Cuky, jak se těšíš? Dobrý den. Dobrý. Možná nejde voice chat, možná. Je to nemluvně. Já se musím převlíknout, tak já jsem hnedka tady. Já koukám, že Vita se oblík stejně jak já, jakoby, taky ten... No, já právě moje skříně obsahuje jenom tenhle ten oblek, takže bohužel jako nic jiného nemám. Hlavně, že nemáte krátký kalhoty, že jo, na to závodění, to by bylo něco. No, Pinky má správný oblek, koukněte na ní. Zdart Vader. Very nice Vader. Jo, pomalu Snakesy. Ano, pomalu Snakesy. Tak jo, vítám vás tady, děkuji, že jste dorazili. Můžete si tady do Ender truhly odložit, případně tady za mnou jsou ramínka, takže nechte tady, když tak, co budete potřebovat, respektive co nebudete potřebovat. Tak tady můžete vidět trofeje pro výherce těchto závodů. Jsou to unikátní trofeje pouze pro tuhle příležitost. Nebudou už získat stejný. I kdybychom měli nový závod, tak nebudou stejný trofeje. Jo, tak normálně pokračujte do garáží, já si vás tady napíšu. I vyberte si tam svoji oblíbenou barvu, lodě, kostýmu, já vás tady dopíšu. Kolik aut si můžu vzít? Mějte každý u sebe 2 auta, jo, ať máte záložní jedno. Ty kokos, jaký motor? Fabia v RSu. Ty jako závodníci máte přístup do VIP vzducholodě, tady si můžete vzít jeden. Tup. Vy neplatíte samozřejmě, ale musíte předvíst pořádnou show, jo, pro naše návštěvníky. OK. Au. Ale nepadej, jo? Já se snažím, ale mám helmu, takže dobrý. Chápu, s helmou je všechno dobrý. Jo, to je Stefan, ale bacha, jo? On nerespektuje dietu, jestli nejíš pečivo, on ti to narve stejně. Drone, tady nemůžeš jezdit, tady jsi v pěší zóně. To je tak luxusní! Má to strašně dobře připravená. Hlavně tohle to se ani ne, že to existuje. Již, já jsem vzal chleba. No, tady máš, kámo. Ani se nevěděl, že ten mob je reálně už v Minecraftu. Ale mám takový menší tušení, že tohle to je zrovna mob, který si vyhlasovala komunita, že chce ve hře. Což je strašně boží, že to jsem vůbec přidal. Co? Tak jo, hoši, troufám, že jste si trošičku tady odpočinuli, jste připraveni. Ano, kapitáne. Tak super, tak se již tak připravte dole v garáži. Takže tímto vás vítám na prvním ročníku Minor Moto závodu. Slyšíte mě vzadu dobře? Ano. První k nám připluje modrý závodní dron, zvaný taky modrý Blade Galactus. Příští, je to nejnebezpečnější závodník, možná, že tady má i nejvíc smrti, ale taky ty nejlepší projekty. Oj. Žlutý Cuky, zvaný Žlutá zebra. Já myslel, netrev poslední profesionálem, kdo k nám připluje, tak je Vita, nedávný oslavenec, který dostal dokonce svoje autíčko, se kterým dneska závodí. Můj bože. Jo, Vita jede bomby. Dáme si jedno rozjezdový kolo, protože žádný učenej z nebe nespadl. Tak jdeme na to. Připravte se na rozjezdové kolo. 3, 2, 1. Jedem! Jedem. Můj bože. Neprojel. Ty kokso. Ne. Jo, mám to. No tak pojď. Ježíš, no. Ne! Cíli už se blíží, zelený, žlutý, hezky. Tak to stačilo takhle na vyzkoušení. Za mě určitě. Můžete se zaseknout o stěnu, lepší je driftovat, asi jste na to přišli, jo, tak na to fakt bacha. Dobře. Jedou se 2 kolečka, asi nebudu zvedat tu cílovou pásku, nějak si to počítejte, my vám to s Pinky taky budeme počítat, aby náhodou někdo neměl 1 nebo 3. Jdeme na to. Ano. Tak jo, 3, 2, 1. Jdeme na to. Jedem. Já jdu sledovat. Nazdar Cuky. Ty kokso, zase jsem se zabrzdil na tom stejném místě. No pojď. Závodník žluté barvy. Já furt bourám. Zelený v těsném závěsu. Já musím sejmout. Musím. Ne. Pomalu, Snakesy, pomalu. Jo! Pojď. A zelený projíždí. Jo!
Červeným na místě třetím. A kdo se nechali toho hodinu? A poslední závodník se nám právě přiřítil do cíle. První byl Vita, druhý Cuki, třetí Galactus a čtvrtý Tron. Je to tak? Je to tak. Bylo to zaplacený, celou dobu mi vytáhl banány, Cuki. Takže na třetím místě skončil náš obávaný závodník Galactus, zatleskejte mu. Tady předávám výhru a Shulker Box, je to tvoje, je to tvoje. Děkuju moc krát, jsem velmi poctěn. My jsme taky poctěni návštěvou, děkujeme. Děkuju. Tak na druhém místě, ale těsně skončil Cuki, potlesk prosím. A vyhrává tento Shulker Box a taky unikátní trofej stříbrnou. Tak jako určitě bych tomu chtěl říct, že závod to byl pěkný, a jak říkám, byl tady jeden soupeř, který mi dělal problém, ale já jsem totiž zraněný a když jste zraněný, tak to prostě nejde. A určitě mi dneska nepřálo to štěstíčko a dával jsem do toho to srdíčko, ale to štěstíčko mi nešlo moc naproti. Takže jako určitě i za to druhý místo jsem velice rád. Krásně řečeno, měli jsme very nice weather, takže nám tál led, to se nedalo očekávat, že jo? Tak určitě. První v našem závodě, tak je Vita, tady prosím, tvoje výhra a taktéž unikátní trofej zlatá, kterou nám opět připravila firma Pinky a Tron, teda Citron. Děkuji, Galactus, se vrátíš mi, prosím. Jo, jsem... Takhle nezesadu krade trofej. Já bych chtěl poděkovat svým soupeřům za krásný závod, dal jsem do toho celé srdíčko, trénoval jsem very dlouho a je to sport, je to prostě hokej. Je to sport, to je pravda. Krásně řečeno, děkuju. Zatroubíme ještě na oslavu žlutýmu. Těším se na další závody. Jako určitě se zazávodím, jak říkám. No. Určitě se pojede něco nového. Já to tady vylepším, přidám nějaký loopy, třeba nějaký pasti. Mám návrhy i od lidí, že by se do toho mohli nějak zapojit třeba i skeletoni, kteří by stříleli, nebo byste mohli střílet vy. Jako je možností spousta. Kdybychom udělali tu závodní dráhu okolo všech shopů. Jo, přesně, yes. A i pod vodou, a i pod horou třeba, jo, to bych chtěl. A pak uděláme demolition derby. Jo, a demolition derby, přesně. Ale to vyšlo, že my jsme jezdili s mečem na té loďce, ježiš. No? Jo. Za účast, mějte se pěkně a zatím čau. Čau. Cí kokos. Co si budem, já jsem trénoval mega dlouho. Dobře, přiznám se, netrénoval jsem absolutně vůbec. Akorát jsem prostě fanoušek závodních her, tak se to tak všechno nádherně sešlo, že já ty závodní hry plus míru docela zvládám. A i v tom Minecraftu to nebyla asi očividně výjimka, ale měl jsem velký štěstí, co si budeme. Ale na to se historie neptá. No a dosáhli jsme parádní výhry. Nejvíc, co mě samozřejmě těší, jsou tu dvě Enchant Gold Apple. Už máme dohromady tři. A hlavně tady máme tuhle parádní trofej. Já určitě si myslím, že můžeme si postavit nějakou vitrínu. No tak jo, já vám děkuji za shrnutí toho videa. Omlouvám se, že ten minor díl byl trošku kratší, ale za 5 hodin odjíždím na Geek Camp. Že kdybyste náhodou chtěli miner s táborníkama, že bych jim ukázal ten server. Ty kokso, to je dobrý nápad, že? Tak mi zase klidněte hodně do komentářů. A omlouvám se, že těch minor dílů není tolik, ale je pravda, že já mám trošku menší tvůrčí krizi momentální chvíli, ale teoreticky, pokud mi budete dávat spoustu nápadů v komentářích, tak ten miner můžeme přes to léto klidně i rozjet. Že mě natáčet tuhle tu sérii strašně baví, protože se tady můžu kreativně vyjádřit, vyřádit. A zároveň to natáčení trvá strašně dlouho, proto na ten díl je tak kratší, protože já už spěchám. No tak jo, dejte mi všechny odpovědi na otázky v komentářích a já se vás budu čilo, mějte se krásně, čau.